Pod kopcem u rybníka, tam kde se Anča svíká, roste vysoký rákosí. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku, a tráva se tam nekosí. Na břehu klídek, porybný snílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, bez krasek z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu. Ahoj, dneska si řekneme něco o tom, jak se navazují pelety. Co jsou to vlastně pelety? Peleta je vynikající nástraha na střední a větší ryby. Může být krmná, to znamená, že si tím tu rybu stáhneme nebo si zakrmíme místo, a může být chytací. Je to vlastně něco ve tvaru válečku, různě barevný, různě velký, s dírkou nebo bez dírky, podle toho, jestli je chytací nebo není chytací. Rozdíl mezi bojlízem, tedy kuličkou, a peletou je hlavně v tom, že bojlíz se vaří, protože do bojlízu se dávají vajíčka, takže se tepelně upravuje, tedy se vaří a potom se vysouší. Zatímco pelety nebo granule se buď mechanicky stlačují, tedy lisují, anebo se granulují. To znamená, že jsou to nějaké krmné směsi, které k sobě musí jít, aby to lepilo, nebo aby se prostě smilovaly. Je jedno, jestli jsou to nějaké šroty, krmiva, ptačí zoby a tak dále, podle toho, co chceme dělat. No a ty se stlačí, pod tlakem vypadne váleček, do kterého se buď dělají dírky nebo nedělají dírky, záleží, jestli je to chytací nebo krmná, a později se vysouší. Samozřejmě pelety můžeme upravovat barvením, můžeme je upravovat různou příchutí, vůní a tak dále a tak dále. Důležitý je, že to pro nás jako pro rybáře je vynikající nástraha. Vyrábějí se v různých velikostech, typu od 2 od 3 mm, který se většinou používají do PVAček, to znamená, že vám to udrží na tom krmním místě rybu, až do nějakých, viděl jsem i 30, to znamená, že většinou na to chytají velké slunce, anebo na vodách, kde jsou kapři, nebo prostě kde je i jiná ryba, a my potřebujeme vyselektovat tou velkou nástrahou tu drobnou rybu, aby když už čekáme na záběr od velké ryby, tak aby nám to neužírali ty malý. Tak proto se používají takhle velké pelety. Samozřejmě většinou jsou to slunci. Dneska si ukážeme několik možností, jak se ty pelety navazují. Samozřejmě nejznámější klasika je takzvaným podvazem. To znamená, že úplně stejným způsobem, jakým se navazuje bojlíz, můžu ukázat třeba příklad. Tady je třeba, když potřebuji vyselektovat větší rybu. Podvaz a místo kuličky s nějakou zarážkou dám peletu, jakou chci, různou příchuť. Ale těch způsobů známe strašnou spoustu. Můžu použít podvaz na jiným způsobem, to znamená na malou peletku, a vy můžou to využít nejenom kapraři, ale i feedraři. Tady třeba je zrovna způsob na feedrový, na takzvaný metod chytání, kde ten feedraz používá kvalitní směs, kde si stáhne střední a větší rybu, a aby vyselektoval záběry od těch plotiček a od těch malých, tak tam dá větší nástrahu. Načež většinou cílí kapr, ale může to vzít i parma, může to vzít amur a jiný ryby. Další způsob navazování pelet je například takzvaný kroužek, většinou to je silikonový kroužek, kde ten feedraz, ale znovu zdůrazňuju, může to být dokoliv, prostě rybář, chytá háček, který nemá očko. Protože základní montáž na peletu je s očkem, protože většina kaprařů a všichni chytají háček s očkem. A tady v tomto případě já úplně jednoduše místo nástrahy, kterou jsem doteďka chytal, jako jsou červy, žížaly, houska, vemu takovýhle váleček, který tam úplně jednoduše napíchnu, no a speciálníma klešněma ten kroužek roztáhnu a nasadím peletku. Je to jedno z nejrychlejších a to je další způsob, jak se nastražuje. Můžeme pokročit dál. Další způsob, který je, přišli s tím třeba Angličani, je váleček, který už je přímo, zasunu ho jenom do háčku, ukážeme si, a drží ne na špičce nebo na obloučku toho háčku, ale na ramínku. A zase si to ukážeme. Vrátíme se k té montáži. Je na gumovém válečku, kde já nasunu
na tu peletu takový váleček a zase to nemusí být háček s očkem, může to být úplně normální háček. A poslední způsob je takzvaná nekonečná zarážka. To je to poslední, co jsem držel v ruce. Já vemu klasickou montáž, kdy navazuju háček, který je na konci mimo, a místo toho, abych tam udělal očko a do toho očka, kde provlíknu kuličku nebo peletu a dávám zarážku, tak já navážu na ten, ukážeme si to samozřejmě, na ten vlasec, takzvanou nekonečnou zarážku. Výhoda toho je, že když se ta peleta rozpadne, tak většinou vám ta zarážka spadne. Tahle tam furt zůstane. Vy přitáhnete, vezmete speciální jehlu, kterou to navlíknete. Samozřejmě si to všechno ukážeme. Takže na první montáž budeme potřebovat vlasec nebo šňůrku, háček s očkem, adekvátní k velikosti pelety, jaký jsme si vybrali, takže peletu, zarážku a silikonový stoper neboli myší hovínko. Jako nástroje budeme používat jehlu, kterou budeme přetahovat, nůžky, kterými budeme stříhat a zarážku. Úplně klasicky, tak jako se váže bojlíc, si uvážeme na konci vlasce nebo šňůrky jednoduchou smyčku přes prst. Úplně jednoduchou. Někdo dělá dvojitou, tady v tomto případě stačí úplně jednoduchá. Použiju dotahovač vlasců, kterým to dotáhnu. Tak. Vemu nůžky. Odstříhnu konec. To je bod 1. Vemu silikonovou zarážku neboli stoper. Vemu jehlu. Na konci jehly je zámek, který takhle nechtem odevřu. Tak. Přesunu stoper na jehlu. Tak. Zahodím stopery a na tu smyčku, kterou jsem vytvořil, tu zarážku přenesu zpátky. Jednoduchým přetažením šup, hotovo. Silikonový stoper neboli zarážka nám tam slouží k tomu, aby peleta, která tam bude, necestovala po té prodloužené montáži. Vemu peletu, kterou jsem si vybral, opět jednoduše přenesu na jehlu, odevřu zámek zádu, vemu si smyčku, navlíknu, přehodím zámek, převlíknu zpátky. Na to, tak, máme navlíknuto a poslední věc, kterou potřebujeme, je zarážka na peletu, tedy peletová. Já sobě používám tyhle, protože mají hezky širokou hlavičku a peleta z toho nevypadne. Utrhnu si jeden kousek, tak, zasunu do té smyčky, která je na konci, tak, a posunu na peletu. Pokusím se, aby to bylo tak zastrčený a prstem stáhnu dolů stoper. A máme půlku hotovou. Proto začínám odzadu, protože nemusím si nijak přistřihávat nebo prodlužovat dílku toho návazy, ale mám ho rovnou tak, jak ho potřebuji. Adekvátně k velikosti palety vemu háček. Já rád používám tyhle háčky, které jsou luxusní, nemají chybu. Základ je ze zadu provlíknu vlasec nebo šňůrku, teď jsem se netrefil do očka, a naměřím si dílku, jakou potřebuju. Asi takhle k té peletě, zhruba. Samozřejmě chcete-li vyselektovat záběry od malých ryb, posunete to nahoru a ta malá tlamička se vám nikdy nezapodne. To znamená, že malé ryby vám budou padat. Chcete-li chytat velký, ale já to dělám tak nějak přiměřeně, na to přijdete, jak to potřebujete. Takže asi zhruba takhle. Podržím si to na konci. Teď si vemu to očko a to očko někde končí a má zářez. Tak proti tomu zářezu motám. A jeden omyl vedle druhýho. Tak, protáhnu. A jedu dál. Tak, nesmím to povolit, protože to by se mi ty oviny přes sebe přehodily a motám tak dlouho, až se dostanu na úroveň špičky háčku, asi takhle. Jsem na úrovni špičky a konec, který jsem si naměřil, přenesu ze zadu, opět ze zadu, dopředu, provlíknu smyčkou a háčku, teď mi to vypadlo. Je to v klídek, tak, a provlíknu. No a jednoduše zatáhnem, tak, utáhnem to proti sobě a máme navázáno. Máme první montáž hotovou. Samozřejmě na konci podle délky uděláme smyčku a provlíkneme převlek a šoupneme si to do forpasovníku nebo přímo na montáž.
Další montáž, kterou převážně využívají feedraři, ale může to použít i kapraš. Výhoda je, že feedraři většinou chytají na háček, který nemá očko. To znamená, že tato výhoda je, že nemusíme dělat podvaz. To znamená, že já použiju háček, který jsem chytal. Příklad, chytám na červíky, na housku, na něco a chci si tam dát peletku. Vymysleli takovýhle krásný silikonový kružky, které jsou zakončený takovým tečkem, který má dírku v sobě. Takhle jsem jeden utrh a strašně chytrý kleště, který tomu potřebuju. Do těch kleští. Říká se tomu kleště na roztahování silikonových kroužků. Já vemu ten jeden silikonový kroužek, vrazím ho takhle do těch kleští na začátek a roztáhnu si tu gumičku. A logicky mě napadá, že na co to asi použiju. Vemu si tu peletku, kterou mám, roztáhnu ten kroužek a nasadím ji úplně jednoduše a vyndám kleště ven. Tímto způsobem, těmihle kleštěmi, jsem nasadil na tu peletku, kterou potřebuju, kroužek. No a další úplně jednoduchá věc, vemu ten háček, kterým jsem do teďka chytal červy, a tím, jak je to zakončený, je tady dírka v tom silikonu. Já takhle vemu ten háček, strčím ho do té dírky a to je celý. Veškerá montáž mě zabrala 10 vteřin a já můžu chytat podvaz, aniž bych ho navázal přes silikonové kroužky. Tak. Tak jako existují silikonové kroužky, existují na svazku i takové tyčinky, které mají na konci doraz. Úplně stejným způsobem si jeden ten kousek utrhneme, je to silikon, takhle škubnu a zase na konci toho je dírka, která se navlíkne. Takže to zase využijou feedraři, ale může to použít i kaprař. Opětně do háčku navlíknu, ale než to udělám, tak na tu tyčku navlíknu peletu, kterou jsem si zvolil. Takže vemu peletku, opětně ji navlíknu na jehlu, vemu utržený kousek z toho svazku, který má dírku, provlíknu to do ty jehly, pokud se trefím do toho očka, tak, zavřu zámek a navlíknu, šup. Místo dorazu už na konci je taková ploška, která funguje jako doraz. Opatrně to z té jehly sundám, vemu háček, kterým jsem doteďka chytal třeba červy nebo housku nebo něco takového a nabodnu úplně stejně, jako jsem navlíknul ten kroužek, tak a navlíknu to na ten háček a opět na silikonu můžu chytat. Položím, aby to bylo hezky vidět. Jenom jsem chtěl říct, že se ty tyčinky dělají v různých délkách. Samozřejmě chceme chytat velké pelety, můžeme použít dlouhou, krátkou, střední. Prodává se to v několika délkách. Vynikající pomocník a nemusíme kvůli tomu měnit háček za háček s očkem a vyměňovat montáž. Jenom napíchnu, chytám. Jednoduchý. Tak jako existují silikonové kroužky a silikonové tyčky v různých dílkách a velikostech, tak Angličani přišli se stejným nápadem. Silikonový kroužek, ale má v sobě dutinku. Takže vlasec, kterým to navazujeme, musíme prostrčit tou dutinkou. Vypadá to asi takhle. Celý ten rozdíl je v tom, že námi použitá montáž je na obloučku, háčku, zatímco Angličani to mají nasazený přesně tam, kde je ramínko toho háčku. Je to trošku složitější a ten háček se musí vázat. Nejde to prostrčit, musíte ho vzít, prostrčit vlasec, navazat háček, zatáhnout zpátky. Takže to není tak rychlá montáž, ale jenom ukazuju, že i to se dá použít. Na světě je těch modifikací strašná spousta. Takže asi takhle to vypadá, když je to navázaný. Poslední velice zajímavá montáž, kterou vám dneska ukážu, je takzvaná nekonečná zarážka. Výhoda je, že když chytáme na peletu a ta se ve vodě rozpadá, tak nám spadne doraz. Většinou to přitáhneme bez něj. Takže při každý peletě musíme na konci tu zarážku, která je jakoby dorazová, vyměňovat. Zatímco nekonečná zarážka tam vydrží nekonečně dlouho. Do té doby, dokud to neutrhneme. Ukážeme si to. Nekonečné zarážky se vyrábějí v různých barvách, v různých velikostech. Opět použiju montáž obrácenou, to znamená, že nenavážu na předháček, ale jdu odzadu. Utrhnu nekonečnou zarážku a navážu ji
místo smyčky na konec vlasce. Tak, úplně jednoduše ji navlíkneme na vlasec. V té silikonové nekoneční zarážce je dírka, kterou provlíkneme ten vlasec. Použijeme úplně stejnou montáž, ale místo smyčky ji převážíme na konec toho vlasce. Tak, čili já vemu tu zarážku, úplně jednoduchý uzlík. Jednou, šup, po druhý. Tak, a zatáhnu. Tím pádem mám takhle zakončenou zarážku. Konec, zastřihneme. A další postup je úplně jednoduchý. Navážeme háček. Podle velikosti peletky jsem si zvolil velikost háčku. Zezadu dopředu prostrčíme. Tak. A úplně stejně navážeme háček. Podle velikosti pelety, jaký jsme si vybrali. Tak. A dál je montáž úplně stejná. Bez uzlově navážeme. Dojel jsem zase ke špičce ostří. Podržím. A ze zadu dopředu provlíknu. Tak. A podržím. Tak. Celý princip je v tom, že na to musíme použít speciální jehlu na nekoneční zarážky. Nesmí to být ani se zámkem, ani se špičkou. Jestli je vykouslá, je to jedno. Musí to mít takovýhle krásný kulatý hrot. Tak. Celý princip je v tom, že vemu nekonečnou zarážku a napíchnu ji na tu jehlu. Tak. To je celý. Vemu si tu peletu, kterou tam chci nasadit. Propíchnu. Tak, lehce. Vyndám jehlu pryč. A ona se mi, ta zarážka, postaví na štort. To znamená, že funguje jako doraz, tedy zarážka. Takhle to vypadá. Posunu silikonovou zarážku nebo listopera, aby se mi peletka nehýbala na montáži. A je hotovo. Celá veliká výhoda je v tom, že peleta, která je nahozená do vody, když nepřijde záběr během, já nevím, rozpadu té pelety, tak mi tam zůstane na konci. To znamená, že ukážem si, já to takhle posunu, celá peleta se rozpadne, ale já na konci tu navázanou zarážku dostanu. Takže já ji můžu použít po druhý, po třetí, po desátý. Prakticky tak dlouho, dokud neutrhnu ten návazec nebo neutrhnu ten háček. Takže výhoda jí, proto se jí říká nekonečná. Oproti normálním zarážkám, která když se rozpadne ta peletka, tak zarážka většinou vypadne při rozpadu nebo při tom, když to přitahuju. Takže ještě jednoduchý, zarazí se, dotáhnu, chytám. Velice dobrý pomocník. Myslím si, že jsme vám dneska ukázali základní montáže, který známe na pelety. Je jich samozřejmě víc, ale to bychom tady byli ještě hodně dlouho. Držíme vám palce, ať se daří. Pokud si nebudete vědět rady, ke každému videu, který točíme, je pod tím článek, kde jsou krok za krokem nafocený a popsaný montáže. A pokud ani to vám nepomůže, na našich stránkách jsou na nás kontakty, můžete nám mailovat nebo se případně ozvat. Jsou tam i telefonní čísla. Držíme palce, ať se daří. A zase někdy. Ahoj. Já se bojím, že ho neutrefí. No, to je mi to jasný, ale já tam nemůžu po něm šmátnout, když ho nevidím. Teď už dělej, co chceš, co můžu. Teď už měl dost, že jo? No, já taky. No, já nemyslím. No.